Poslední listopadový víkend se uskutečnil v kulturním domě Petra Bezruče dvoudenní veletr zdraví 2015. Ve velkém i loutkovém sále probíhaly souběžně přednášky odborných a veřejnosti známých lektorů o nejrůznějších lékařských disciplínách, nemocech a jejich moderním léčení. Na téma zánětu, zdravé vyživy, kouření, civilizačních chorob či třeba jak přežít dobu jedovou. A zatímco ve Velkém sále se přednášelo, že chybělo více posluchačů, v Loutkovém sále se většinou následně diskutovalo a ani tady nebylo zrovna přeplněno škoda. V některých učebnách kulturního domu v tu chvíli probíhaly konzultace klientů či třeba některé kontroly zdravotního stavu zájemců. Jinde případně to bylo hlídání dětí zdarma, ty využívali volný čas ke hraní, k malování na obličej a vůbec k jakémukoliv zabavení se. V předsálí a okolních prostorách si mohli návštěvníci veletrhu prohlédnout a případně zakoupit či vyzkoušet různé pomůcky, preparáty, potravinové doplňky a třeba si vybrat i literaturu. Vedle českých odborníků a specialistů přednášeli na veletrhu i zahraniční lékaři. Jednou z možností bylo také objednat se ke kompletní bezbolesné a neinvazivní analýze zdravotního stavu, která je zárukou včasného odhalení případných dalších životních potíží.